Jídlo, bychom mohli dát do předních teď, hele, na přední stranu. Ještě přijel celnici, ukažte, co lezete, jo. Teď by si pomakali. Nahoru, jo. V podstatě už se na to dělí. Jestli tvoje věci, to máme naložený. Jídlo dáme pod sedačky, bych dal do tašek pod sedačky, tam pod sedačkama jsou místa. Nebude tak neskladný. Co? Košík. Košík půjdu. Takže noviny můžu vyhodit? Já si můžu, ne? Potřebujete ještě nějaký igelitky? To se nevím. A teďka už nebudete dělat nic, jo? No, kde by se zvracílet, ne? Taky ty vole, jo? Kolik je hodin vůbec? Já nemám představu. Čaje, ty vole. Máme ty? Čaje v tom. To tady moc není. Tady ty bágličky. Jak to no? Bude budeme to hodně dělat, potom potěla končíte vědět, že já potěla vám to nějakou, ale to udělám. Víte? No co? Krásné, to je jedno. Posledá tam teda. To teda Lubušovi asi, jo, ale... To se potom vydá, ale... Myslíte na to všichni řidiči, jo? To bude prostě jinak, jo? Ty boty můžeme dát nahoru do rakve, když tak, Jirko. Ono to aspoň tady nebude tak lítat, já to tady napku.
tu vestu někam. Ten baton musí být přišitný, jo? Trochu jo. No, až nakonec. Tady jsou ještě 3 tam jsou, myslím. Jarku! Tohle místo, tady je nějaký takový mazáček, to by možná šly ty flašky. Hele. No, jo, tady zatím. Tady dáme ty flašky, ne?